Čus, vítáme vás u dalšího rozkecána. Máme tady další neděli, další rozkecánu a poprvé to máme připravený od někoho jiného to rozkecáno. Zdravíme Gabču a její 30-stránkový sloh. A zdravíme i Vilka tady. Čau kluku. Ahoj. A téma, tady máme takový ranec, že já ani nevím jaký, takže asi spíš nějak postupně pojedem. Prostě všechno, co se stalo za celý týden, ale reálně máme 32 stránek ve Wordu, který tady nějak tak vám předneseme dneska. Musíme na budouce opýtať Gabíku na budouce, aby nám doprve stále napísala tak, témy. Tak, vidíš, na příště. A začneme asi tím, že hrá se super pohár Liverpool-Chelsea. S tím, že Liverpool vyhrál na penalty, nedával tam i Abraham penaltu rozhodující. Sledoval jsi ten zápas? Koukal jsi na to? Pracovně. Aha. No, neviděl jsem vážně. Práce. No, každopádně jakoby zápas. On se spoustu lidí ptal, jestli na tenhle zápas budeme dělat třeba rozbor a tak. Ale já jsem říkal, že, jako, že to unreal. A myslím si, že ani spoustu... Víš, jakoby... Je to sice evropský super pohár, ale že to asi není úplně tak extra zajímavá trofej, aby se na to dělalo samostatný jako video. Ani na finále Ligy mistrů jsme nerobili, tak nebudeme robit super pohár. No jasně, tak na finále Ligy mistrů jsme nerobili, protože já jsem byl úplně někde pryč, nevím kde jsem byl, ale vím, že jsem tady nebyl. A ty si, to by se nechtělo. Přesně tak. Ale ne, já si myslím, že super zápas. Goly Giroud, dvakrát Mané a potom ještě Jorginho z Chelsea. Já si myslím, že fajn zápas. Škoda, jenom víš, co si asi nejvíc, co bych si odnesl z toho zápasu. Pamatuješ si, jak Lukaku nedal penaltu v super poháru za Chelsea ještě? Přesně tak. A potom postupu. A teďka už teda Abraham, a jako neočekávám, že by nikam šel, nebo jsem spíš 100% přesvědčený, že nikam nepůjde. Ale bude zajímavý sledovat jeho psychiku, jak se s tímhle vyrovná, protože to asi není jako úplná sranda. Vím si, že on začínal v Premier League první zápas v základu, proti United gola nedal, i když odehrál z mýho pohledu velice dobrý zápas, nebo velice dobrý zápas to byl určitě. Teďka šel z lavičky, jo, a nedal rozhodující penaltu, takže prakticky kvůli němu se prohrálo. A já jsem zvědavý, jaký vliv to prostě na ní fakt bude mít, víš, jestli třeba další víkend bude hrát základu, jestli okamžitě začne dávat góly. Tak ne další víkend, už se bavíme vlastně o dnešku, či bude hrát. To je pravda, jestli nastoupí v základu. Vlastně už. To je asi to nejdůležitější, co bych si z toho zápasu odnesl, jinak trofej prostě pro Liverpool určitě. Klopp bude mít radost, Adrián je hrdina, a no, už nie je, protože tohle nás nahráváme v sobotu večer, takže už úplně takový hrdina není, ale... To jsem ti přesně písal, ne? Že hype na Adriána trochu opadne, a už boli přesně fotky, že from hero to lord. No jasný, from Alisson to Karius. Asi tak. Ale jinak zápas vyrovnaný, já teď koukám i na statistiky. Já jsem ten zápas neviděl, ani highlighty. Iba toho Adriána všade chválili, ale on reálne akože aj chytil nejaké v zápase, nejaké veľké šance, alebo proste len kvôli tej penálte bolo okolo neho taký hype. Hej ty vole, ja popravde si to vôbec nepamatuju, pretože ja teďka púl hodiny zpátky skončil zápas Tottenham City a ja mám v hlavě totálne ten zápas. Protože dělám v pondělí rozebráno, psal jsem si z toho věci a mám prostě v hlavě to, takže já jsem chtěl i něco říct o tom zápase Liverpool-Chelsea a mám totálně jakože prázdno, že já si nevybavu vůbec, jak ten zápas ani probíhal teďka. Jakože fakt vůbec, takže nemůžu ani říct, jestli ten Adrián, ale koukal jsem to normálně celé a i na, já jsem něco určitě říkal na stories, já jsem na stories 100% dával jako nějaký info o tom zápase, to vždycky dělám o těch větších zápasech, ale teďka fakt, jak mám v hlavě to City s Tottenhamem. Tak k tomuhle vůbec nic asi jako neřeknu, ale máme tady nějaký zajímavosti k tomu finále super poháru, tak můžeme říct, že se jednalo o 44. ročník super poháru UEFA a soutěž byla poprvé uspořádána v sezóně 1973 až 74, neoficiálně o rok dříve, a byl to pro vítěze poháru mistrů evropských zemí a poháru vítězů poháru. Hodně poháru.
A mne sa páči štatistika, že vlastne toto trofejo vlastne Liverpool sa stal najúspešnejším anglickým klubom. Majú vlastne 46. trofej. Uh-huh. A kým Manchester United má iba 45. Yes. Čiže to je také celkom zaujímavé. A vlastne poprvý to pískala žena. Liverpool. To je taky dost podstatný. Nebo nějaký finále. No, nebo takhle tak jo, ale tak já beru tu hlavní. Ale jasný, byli i na lajně, ale poprvý jako ve finálovém zápase v nějakého poháru, takhle, nebo evropského poháru, to pískala žena. A jinak, co se týče jeho výkonu, tak s tím jsem byl spokojený, protože to si nevím proč, ale to si prostě pamatuju. Ona, víš, že neudělala tam nic takového. Občas mi přišlo, že tu hru mohla trošku víc pouštět, jo, a že se až moc snažila zjednat respekt, ale asi v pohodě. Já si myslím, že určitě tam nebyl nějaký fail, protože ten fail by mi určitě neupamatoval bych si ho. Takže tak. Jinak ještě... Mně se páčí tu statistika, že nejvíc vítězství podle hráča Dani Alves, klasika. Aha. A Maldini. Potom tu je najviac víťazstiev podľa trénerov Pep Guardiola a Ancelotti. Ale čo je také spojenie s Chelsea, na čo si ako pamätám doteraz? Jediný hat-trick od doby finále na jeden zápas Falcao proti Chelsea 2012 rok a najrýchlejší gól prvá minúta respektíve 49. sekunda Diego Costa proti Realu Madrid. Čiže také zaujímavosti, ale toho Falcao proti tej Chelsea si pamätám, ty kokso. To si taky pamatuju. To pamätám, si Falcao v tú chvíli byl úplne nezastavitelný. To bol toho monštrum, ty kokso. Jo, no. Falcao v tú dobu fakt toho chtiel každej. 4-0 to skončilo, alebo 4-1? Alebo nejak tak to skončilo. Myslím, že 4-1. Ja si myslím, že 4-1. No. Hele, čiže tak, máme tu další tému, ktorú bych asi úplne přeskočil, že nechci řešiť zlatý míč. Teďka. Myslím si. To není zlatý míč. Není to zlatý míč? To je to UEFA bez play. Ale ve finále... Dobrý, chcem to řešit? To je sa vlastne... Tak to sa vlastne vyhodnocuje oveľa skôr. Vítec bude vyhlášen 29. srpna. Čiže to je... OK, to je za chvíľku. No. A... Hele, jestli k tomu něco chci říct, pro mě taká jako nepodstatná docela jako trofej asi, no, nebo ocenění, ale... Tak zlatá lopta má oveľa väčšiu, no, takže jasný, povedme si úplne. Tak, proste, ja nemám rád, proste měla by být prostě jedna zlatý míč a neřešit dalších proste 95 různých ocenění za něco. No, tak oni sa, vieš, oni sa oddělili, tak čo teraz, no. No, okej, okay. A ja neviem, pro mě to je jako zbytečný. Ale vieš, to je to, čo vyhral Iniesta, minulého roku to vyhral Modrič. No, vieš, taká tá strieborný, taký ten strieborný dres, viem, alebo ako to vyzerá. Viem, čo myslíš. No. No, tak o to to je. A ide o to, že tam je Van Dijk, Messi a Ronaldo. Pre mňa je víťaz jasný. A tak, no. No a kto je podľa tebe teda víťaz? No komu by si to... Ja ho taký Van Dijkovi určite, no. Ako za mňa Ronaldo je prekvapenie, že tam vôbec Solas? Je. A plus mi si tam pre mňa nezaslúži byť. Je tam asi len kvôli tomu, že je Ronaldo. Messi zaslúženie, podľa mňa výkony neskutočné. Tak Messi bol s ofenzívnym... asistencie. Povídej. A určite z ofenzívnych hráčov najlepší, ako vravíš. Tak. Ale že tam napríklad no je tam Ronaldo a mohol tam byť oveľa iní lepší hráči. Napríklad to, že tam není taký Alisson brankár. To je pre mňa možno taký šok. Pre mňa by tam mohol byť určite akože skôr ako Ronaldo. Súhlasím, no. Ber si k tomu, že vyhral kopu, mal parádnu sezónu, vyhral kopu, vyhral Ligu majstrov a chytal parádne, ty kokso. A všude bol klíčovej. Skutočný brankár. Asi tak, to treba povedať. To ma napadol prvý hráč, ďalej to ešte napadne. Neviem, ten Alisson ako prvý napadol. Ja si myslím, že Alisson by to... Ja si myslím, Alisson nebo Mané, jeden z nich. Mbappé napríklad, OK, Liga majstrov nevyšla, ale jeho sezóna po individuálnej stránke bola brutálna. Súhlasím, tak je. Určite lepšie ako Ronaldova. Jednoznačne. Čiže... Jo, určite by sa tam našli mena, ktorí by sa tam hodili víc, ale... Určite, to nemám akože pripravené, len idem úplne z hlavy, že možno ešte niekoho, kto si to zaslúži, ešte viac som aj vynechal, ale akože Alisson ma úplne prvý napadne, ak ľudia aj Mbappé. Souhlas, taky za mě. A nebo ten Mané, ten se mi hodně líbil minulý rok.
Každopádně máme tady další tému. Bayern Mnichov potvrdil hostování chorvatského křídelníka Perišiče. No, jako co se týče jakýho infa, tak Bayern za ní zaplatí, nebo za to roční hostování zaplatí 5 milionů euro. S tím, že pokud budou chtít uplatit opci po sezóně, tak budou muset zaplatit dalších 20 mega. Nejsou to velký peníze, je to, když to takhle řeknu, ve světě fotbalu pár korun. Ale spíš mi jde o to, na co berou Perišiče. Jo, jakože ničím zajímavý hráč. Bayern, pokud má ambici jako bojovat o Ligu mistrů, co tam budou dělat s Perišičem? Ako za mě hráč, no, iba jako, že to je, kádru. Tak. Čo ma ešte napadlo, čo je možno dosť reálny variant, je ten, že Kovač bol známy tým, že hral na troch stopérov. Tak či s Perišičom nebudú aj takéto nejaké robiť tieto šachy na wingbacka? To je možný, no. To ma napadlo ešte. Hele, na wingbacka ešte třeba, no. Ale Za mňa tiež nezaujímavý hráč, ale na rozšírenie kádru, keď si vezmeš toho Komana. No a práve, ale tam jde o to, že ono... Že tam no přesně, ale my se bavíme o rozšíření kádru, jenomže Koman a Gnabry jsou furt zranění. Takže to není o rozšíření kádru, to je prostě hráč, který bude hrát. Mimochodom, v piatok jsem pozeral zápas Bayernu, nevím, ty si asi nesledoval. Ne. Gnabry neskutočný úlet. Tak já jsem... Ten bol inde. Věřím tomu, já když jsem byl... Ten skryl všetkých na Irisku. No vlastně na Augsburgu, jak jsem byl minulý rok, tak on hrál úplně skvěle. On byl výborný, jakože. To byl začátek minulý sezony. No a potom klasika Thiago. Jo, klasika, tak ten Thiago je tam ještě prostě nejlepší, že jo, to je prostě bůh. To je... Hej, Thiago, z něho jsem hotový od té doby, jak hrál na Euru do 21 let. A to byl ještě v dresu Barcelony. Od té doby prostě říkám, on musí... Ale víš čemu... Inak Hertha absolútne nulová. Oni mali 1,5 strely na bránu, dali 2 góly, nevedia ako. A to myslím úplne seriózne. Okay. A to sa bavíme o Herte, ktorý je nejaký klub, ktorý atakuje možno top 6 Bundesligy, možno top 5. Uh-huh. Vieš, proste stále sú tam niekde za tým Lipskom a tak. No jasný, no. Ale výkon absolútne nulový, ale vážne. 1,5 strely na bránu, 2 góly. Prvý gól dal Ibišević. Luke Bakio, bývalý hráč Watfordu, vystrelil, trafil ho do chrbta. Lopta úplne zmenila smer, akože 1-0. No. Druhý gól, súboj Grujič, čo hostuje z Liverpoolu, vyhral hlavičku, zradil sa hlavou s Pavardom, obaja boli otrasení, ešte možno Grujič viacej, ale Grujič behal ďalej, obhodil si Neuera, dal na 2-1. To bola celá Hertha za 90 minút, inak absolútne výkon 0 bodov a Bayern proste klasika. Mali loptu, ale nejaká predfinálna fáza alebo finálna fáza nulová. Uh-huh. Ale boli oveľa, oveľa lepší a hovorím si, že trochu je kreatívneho hráča by im tam trebalo, lebo ten Thiago im tam rozohrá tú loptu z hĺbky, ale potom no jedine z krídla. Kto hral desítku? Takéto veci, ale nejaká tá kreativita... Miller. Čiže taká tá kreativita mi tam možno chýbala. Jo, V tom som vstal ráno, Coutinho, a hovorím si, tak to dáva zmysel. Lebo vážne, ten Thiago im tam všetko šlo cez Thiaga. Uh-huh. Každá rozohrávka cez Thiaga. Až si hovorím, že ty kokso, ako ja byť ten manažer Herty, tak proste postavím hráča ku Thiagovi a neprdneš si. Vlastne. No všetko cez toho Thiaga, ale v tej ofenzíve to bolo také nakrídlo. A buď tam Koman niečo šperkoval, no, alebo Kimmich, jasný. Vieš, klasika, centre, topky. Proste každý center ho šanca, vieš. Ale od toho záložníka tam niečo by to chcelo naviac. No, čiže Coutinho za mňa skvelá hosťovačka zo strany Barcelony. Ale finančne je to absolútne nevýhodný pro... No, tak Barca je podľa mňa v pohode finančne. Vem si, že Bayern zaplatí 20 mega za hostování. Jo, za roční hostování. A ty si myslíš, že oni kúpia Coutinho? A myslíš, že dej teda 20 mega za to, aby tam hrali jeden rok?
Však to je extrémne hodne moc. Krátkodobé riešenie. Krátkodobé. Na rok kúpia Haverca za 60, no je, za 50. No a tak proč ho nemohli kúpiť rovnou? To vie, možno nechcel. Ja, ale ja neverím tomu, že Coutinho prestúpi do Bayern za 120 mega. To by musel mať brutálnu sezónu v Bayerne. Uh-huh. Ako verím, že bude veľmi platným hráčom. Ale neverím tomu, že ho kúpia. To sú, no práve problém, preto ja říkam, že to je úplne nesmyslné. I tých... No a práve preto tvrdím, že to bude v konečnom dôsledku. Ja si nemyslím, to nemôže byť pro ne nevýhodný. Barca nemôže stratiť, pretože oni dostanú, i kdyby ho nekoupili, tak dostanú 20 mega za hráče, ktorým sa im vrátí. A znova buď ho budou môcť prodať, a nebo se vrátí do toho kádru, a co si budeme povídat, prostě Coutinho je dobrý fotbalista. Vem si, že třeba Valverde během sezóny skončí a oni ti dostanou 20 mega za Coutinho a on se po sezóně vrátí. Pro k jinému trenérovi, dejme tomu, víš, k někomu, kdo bude... No, jako, keď se bavíme o tom, že Valverde skončí, ale keď se nevrátí, tak oni ho kúpili za neskutočne, prostě mi se celé nepáčí, prostě kúpili hráča pred rokom a pol za brutálne veľké prachy a on po roku a pol odchádza hostovať. Ano, ano, když si řekneš hostovat, OK, jo, ale na druhou stranu jedna vec je hostování, druhá vec je, že za to hostování už tě stojí 20 mega. A má tam tu opci na těch 120, což se vyrovná té finální ceně. Samozřejmě není to povinná opce, to je dost podstatný říct, je to volitelná opce, ale i tak těch 20 mega za rok, ono prakticky, i kdyby se fakt vrátil, tak oni ho tam na rok pošlou rozehrát se. Když si takhle řeknu. Ale rozehrajou ho, plus dostanou 20 mega. A oni nem... Mm-hmm. Ale pro mě Coutinho se nepotřebuje rozohrávat. No jasný, ale to může být zase druhý point. On teďka v Bayernu bude mít mega čísla a Bayern se bude dohadovat, že ho nebude chtít koupit za 120, ale třeba za 70, za 80. No ale Barca už bude vědět, že to, že hrál v Liverpoolu je jedna věc, dobře, ale že to dokáže potvrdit i v Bayernu. A on teďka hlavně potřebuje, aby se mu zvedlo sebevědomí. On teďka je úplně dole psychicky, že jo. Víš, a on se po sezóně může vrátit jako úplně nový hráč. Takže já si nemyslím, že tohle je špatný ani z jedné strany. Tak pre mňa zo strany Bayernu určite nie. Zvlášť keď som videl ten zápas proti Herte. Ale neviem, zabar si mi to ako celkovo ten prestup. Teraz už nedáva zmysel. Kúpiť hráča za také veľké prachy, nevyužívať ho dobre a po roku a pol ho poslať hostovať. S tým, že za neho možno tie prachy ani nedostanú. Tak samozrejme, že to nejsprávne. Samozrejme, že ne. Ale myslím si, že v situaci, v jaký momentálně jsou, tak z toho vytěžili dost možná, nechci říct maximum, ale vytěžili z toho víc, než se možná trošku očekávalo. Protože asi nikdo nečekal, že ho prodej za 150. Nie, ale otázne je, akože, čo to znamená ďalej v ďalšom rokovaní napríklad s Neymarom? Pretože oni strelili jedného hráča. A zbavili sa ale obrovský oplatu. Napríklad, vieš, ale strelili jedného hráča vonku z týmu, keď si potom na tú Barcelonu, opäť mali, prehrali s Bilbao, mali absolútne problém. Nehral Messi, to je klasika, no. Pustili tam, nehral Messi, ale proste neboli si absolútne schopní nič vytvoriť. Dembele bol katastrofálny. Akože, čo tým sme, no neviem, akože, za mňa ja je tomu kroku absolútne nechápam. Dělá si jenom místo pro Neymara, to je jeden jediný. No ale vieš, pustili by ho, ak by to nebolo dohodnuté ešte? 100% alebo ak by nemali istotu? To je otázka. A co když to už je dohodnutý? Víš, my, co my víme? Vieš, akože... No práve, vieš, akože tomu nechápem, že akože prečo pustíme Coutinha? Len tak? Tak už to musí byť pre mňa niečo s tým Neymarom, alebo musíme mať niekoho iného rozrobeného. Ako oni majú v zálohe pretlak, ale treba povedať, že Coutinho nehral v zálohe. No jasne, hral na křídle. Stejně tak odešel. Stejně tak odešel už i Malcolm. Takže já si myslím, že oni prostě pojedou do poslední chvíle pro Neymara. Okay, přišel Griezmann. No ale myslím, že riskují ztratu dvou hráčů a že možno někoho přivedou. Já si myslím, že oni mají, že jsou blízko Neymarovi. To je první věc. Myslím si, že jsou blízko Neymarovi.
No ale musí no, být jasné, blízko. Jasné, ne, oni musí být blízko Neymarovi a zároveň mají určitě záložní variantu, protože nejsou blázni, aby do toho šli bez, víš, bez nějakého záložního plánu. No právě nepustíš Coutinho s Malcolmem a přivedeš Griezmana, OK, ale... Ne, to chápu. Já osobně si jako myslím, že částečně se možná i s Griezmannem může počítat tak, že prostě se tala ty křídelní prostory dají částečně polepit i jim, jako by Griezmannem. Víš, a... No jasný, bude, ale myslím si, že já bych se vůbec nedivil, kdyby součástí té výměny totiž byl Dembele do Paříže. Víš, že by přišel Neymar, ale součástí toho by byl právě Dembele. Že by No jasný, tak ono se říkalo, že oni chtějí dát nějakých 100 mega plus dva hráče. Jo, takže vůbec bych se nedivil, kdyby to byl třeba právě ten Dembele a Semedo. Dva, o kterých se jako hodně baví, protože pravýho beka Paříž potřebuje a křídlo, pokud odejde Neymar, tak taky. Takže dávalo by to smysl, dávalo by to určitě smysl. Ale uvidíme, to asi tady úplně jako nevyřešíme a úplně jsme odběhli od toho, o čeho jsme chtěli, ale to nevadí, protože jdeme na další téma. Můžeš. Yes. Jdeme toho Eriksena? Lebo to je také... Nemusíme řešit kam, ale... Ale můžeme odbočit do toho... No, nevím, jak to tu je napísané. On to bude možno fajn rozobrať podpisy hráčov toho klubu, vieš. OK, můžem. Zadarmo. Čiže nadpis máme Eriksen po sezóně do Juventusu. Čiže asi klasika, že asi už aj médiá začali špekulovať nad tým, že kam pôjde Eriksen na rok. A keďže mu končí zmluva, tak logicky začali spájať s Juventusom. Takže Eriksen v Juventuse. Bolo by to mega zaujímavé. Ale neviem. Hele, takhle, ja bych vôbec neřešil Juventus na Juventus. Tam jde primárne o to, že Eriksenovi po sezóne končí zmluva. To je to, co jsme asi tady nejvíc chtěli říct. To znamená, že Eriksen už má smlouvu jenom na jeden rok. Asi. A pokud letos v létě nepřestoupí, tak příští leto může odejít úplně zadarmo, bez jakýkoliv finanční kompenzace, kamkoliv bude chtít. Jestli to bude Juventus, Real, to je úplně jedno. Podstatný je, že samozřejmě Tottenham se mu nabídl novou smlouvu a teďka se čeká, jestli podepíše Eriksen, nepodepíše. Ale moc nadějně to nevypadá už podle toho, co říkal Pochettino na tiskovkách. Já osobně očekávám, že Eriksen se do deadlineu podpíše Real Madrid. Co myslíš, směšnýma prachama? Směšné prachy. No, tak píše se o částky 50 milionů. Kámo, je to blbost, to Tottenham neprodá za tak málo. To si ho radši tady nechaj. Ale bude to podle mě max nějakých 70 mega. Já si myslím, že fajn cena. To vykompenzujou zároveň i nákupem nějakého hráče nebo výměnou. Víš, že to bude někdo plus něco, nebo prachy plus něco. Teda pičo. Prachy plus někdo. Ale ne, něco, tak může prostě to být, můžeme se bavit o Bailovi, že jo. Jo. No ale Bale už nemůže vstoupit do Premier League. A OK, tak to je více než zajímavé teďka už. Aha. To budou směšné prachy. Já opět zapomněl to, že už skončil přestupák. No jasné, v Anglicku, hej, do už nikto nemůže jíst. Podle mě, akože Lo Celso je taká kvázi alternativa za toho Eriksena. No, keď ho predajú, tak máme Lo Celso. A pre mňa sa rieši odchod do Reálu, akurát no, to bude naťahovať, lebo Levy je obchodník. Ono jde primárne o to, že Reál chce Pogbu, že jo? A oni furt do poslední chvíle ťukají Pogbu. No ale Pogbu už... Myslím si, že ne, ale myslím si, že pořád se o to budou snažit, protože včera zase vyšlo vyjádření od bráchy, od Pogby. Že
že Pogba chce, no včera to dával jeho brácha na Instagram. Nemyslím si, že... Ako môže to dávať, čo chce, ale proste Pogbu reálne nepustí Solskjaer ani United. Je po prestupáku, najväčšia hviezda klubu, neodíde proste. Zvlášť, ak tá záloha vyzerá, ako vyzerá, proste Pogba ostane v United, je to tak? Taky si to myslím, ale na druhou stranu som zároveň... A Real môže dávať, čo chce proste. United sú v tomto smere tiež veľmi dobrí. Povedzme si úprimne, ako ich odrbali s De Gea. Proste to je výsmech Reálu úplne. Akože, povedzme, fakt, vážne, to je výsmech, čo zrobili s De Gea. A určite im to nepustia Pogbu. Môže sa Pogba aj postaviť na hlavu, ale oni ich nepustia. A má trojročnú chápu zmluvu. To nie je chápu, Eriksen, jenom, zmluvu, jenom dávam výber. Sem ten point. Jediný důvod, proč Eriksen tam pořád není, je Pogba. A furt se o toho Pogbu snaží. Já jsem o tom přesvědčený, že furt se o toho Pogbu snaží. Neříkám, že tam skončí, ale furt se o něj je to snaží. Možné, ale... A kvůli tomu se pořád natahuje ten přestup Eriksena. Protože jinak by tam Eriksen už dávno byl v tom Reálu. Je to možné, ale ver tomu, že do pár dní presmerujú. Jo, dávalo by to smysl, no. Svoje zámery na Eriksena. Alebo že presmerovali, určite. Lebo proste... Nebudú sa pokúšať o niečo stále dokola, keď to nemá zmysel. No, a Eriksen je tutovka. Vem si, že proste v minulý sezóne měl Eriksen 10 gólů a 16 asistencí ve všech soutěžích dohromady. Nebo Premier League a Liga mistrů, takhle. To je proste 10 gólů a 16 asistencí je na středního záložníka. Kdo má tyhle čísla? A to hrál ešte dosť veľkú časť sezóny, hrál dokonca osmičku. No jasný. Že nehral ani toho najofenzívnejšieho. Oni keď tam mali tie zranenia, tak on hral po boku defenzívneho záložníka. Yes, a ja si osobne myslím, že práve v tej záloze je to pro nej nejlepší post. Že on když tvoří z hloubky pole, tak si myslím, že je to pro nej ten ideální post. Sice v trojčlenný záloze, ale myslím si, že tam je to pro nej ideál. Že tam dokáže prodat víc svoje schopnosti, než na té ofenzivní záloze. Můj názor. A... Lebo oni tam hrali to svoje 3-4-3, alebo tie svoje 3-4-2. No jasný, on hral většinou s Winksem, prostě v té dvojce. Defenzivního záložníka, je osmičku. Eriksen a dal 10 gólov, 16 asistencií, to je úlet. Ale aj z pozície toho tretieho záložníka, aj v Diamante, to prakticky kromne Pogby žiadny iný záložník nemá. Kdo ti? No... Tak rozmýšľam, neviem, kto dal 10 gólov. Ale... 9 dal Lo Celso v minulej sezóne za Betis. To je, ale ja si myslím, že takovýhle číslo jakoby nikdo jako nemá. A jestli, tak to bude jeden, maximálne dva hráči. Ale teďka mi také fakt z hlavy nikdo nenapadá. Určite. Hlavne on je možno křídlo, že? Možno niekto zo City. Ani Bernardo nemal také čísla, čo si. De Bruyne bol... A hlavne, že De Bruyne bol zranený. Z Liverpoolu tam nemá nikto nárok, že sa zálohy má také čísla. Ani z Barcy určite nie. No asi on s Pogbom boli v tomto smere najlepšie. Jo. No práve, že ne. Ja si myslím, že Pogba měl nejvíc, druhý Eriksen a pak trošku jako mezera, no. Nikto. Takže tak, jdeš další? Asi tak, jo. Ezil a Kolašinač nemohli kvôli bezpečnosti odohrať prvý zápas sezóny. Nemecký záložník Ezil a bosenský obranca Kolašinač sa koncom červenca stali terčom lúpežných prepadnutí v Londýne, kdyže ich auto zablokovali muži na mopedech. Kolašinia z vozu vyskočil a mužom čelil navzdory tomu, no, že jasný, byli odbojení dlhými noži. Videl si to video? Jo, blázen, no. Ty, ale kusel, stejně furt si říkám, proč nehrál ten první zápas? Nebo vlastně ani ten druhej? Že se jim nic nestalo, ne? No dobře, no, druhý no zápas právě, že z lavičky, že jo? Išel hore až... Já řekl, že USA to chápu, tam je to fotbalové rozhodnutí. Ale proč ten Kolašinač, zvlášť když Tierney je zraněný, jo, takže hrá Montreal. Tak OK, jo, ale i tak prostě je to Montreal, že jo. Takže už má svůj věk.
Ale víš, jenom, nebo proč z tvýho pohledu si myslíš, že ten Kolašinač nehrál? Protože Emery řekl, že to nejsou fotbalové důvody, ale že je to kvůli tomu, že, no, kvůli té bezpečnosti právě. Ne, to ne, dneska už ne. To byl první zápas a podělal to je dneska? Takže dneska už hrál vlastně nehrál, je, no, asi důvodu. Jako je to možné. Vlastně nehrál. No, nevím, nevím proč jako by. Nehrál, ale, nebo takhle, jinak se zeptám, ty bys ho taky nechal sedět ten první zápas? No? Kvůli tomu incidentu? Tak to by jak, na jaký úrovni bola jeho psychika, vieš, tu sa píše, rozhodli sme tak po ďalších bezpečnostných incidentoch, ktoré vyšetruje polícia a po rozhovoroch hráči a ich zástupci. Čiže možno ich chceli nejak separovať, pokud to chtie samotný hráči, ktorá má absolútne smysl, ale jenom takovej point na zamyšlení práve, tak som chtěl vidieť, co si o to myslíš. Predstavitelia klubu uviedli, že dúfajú, že sa hráči do kádru vráti co nejdříve. Domov Mesuta Özila je navíc 24 hodín denne monitorovaná psihlídkou. Čiže asi po psychickej stránke na tom nie sú v pohode, vieš. Ako OK, prepadli už veľa futbalistov a tak, ale jo, chápu. Keď chápu. Okolo domu proste stále chodia policajti a tak si necítiš asi bezpečne, no a na jenom, psychiky to nepomáha. Jenom som si říkal, víš, že ve finále si mi akoby nic nestalo, vlastne naopak Kolašinač ty vole by měl by vyhypenej, že je tam zbombil, že jo. A... Ale OK, dobré, no. Tak ne. Tak jestli tam nemá, ale jestli tam seděl za tam tím zálepičku. Stále, tak co tam máš dělat, jestli tam v základu? Však se podívej na to, jak hrál Ceballos dneska. No ne, byl na tribuně. Ale že nebyl ani na lavičke, ne? Ale tak Ezel stejně hrát nebude, tribuně, jako co on tam bude dělat. No, tak Ceballos dneska top výkon, no. Nech mi to dorozebrána. Druhá dvojica sa mi nepáčila, ktorá hrala trochu za ním, ale tak. Ale zvolil som s tebou. Dobre. Ktoré už vyšlo. A nevyšlo. Co? Nevyšlo ešte. Až pondelok, aj? Ne. Myslel som, že už rozebráno vyšlo. Vieš, ale další tému, vlastne co tam máme, tak je Alisson, ktorý bude... Sme na strane 8. No, ktorý bude niekoľk týdnů chybieť. A máme za sebou už půl hodiny. No, každopádně k tomu Alissonovi. Zranil se na několik týdnů, má zraněný lýtkovej sval. Bylo to v zápase s Norwichem, první kolo Premier League. A Liverpool teda vyhrál 4-1, ale odnesl si právě Alisson to zranění s tím, že Klopp k tomu řekl, nevypadá to moc dobře, nechci dělat přesnou prognózu, ale určitě se bude jednat o pár týdnů. Na což teda reagoval tím, že do branky se dostal Adrian. Ale jinak viděl si, co se Adrianovi stalo, nebo takhle, abych to úplně ještě přesně řekl, tak on vychytal na penalty Chelsea, nebo respektive chytil penaltu Abrahama a díky němu Liverpool vyhrál Super Cup. A víš, co se mu stalo při těch oslavách? Fanoušek ho tam zkusil. No, a zranil si kotník, takže dneska, nebo respektive včera, v sobotu, ten zápas ani neměl chytat, protože byl zraněný, ale do toho zápasu nakonec nastoupil. To, že udělal tu hrubku jako nohama, ale měl tam několik velice dobrých zákroků, minimálně snad dva nebo tři tam měl fakt dobrý zákroky, kterýma podržel a já už jsem o něm přemýšlel, že se mi fakt líbil, že ho možná hodím i do sestavy Kola a pak udělá tohle, víš co, takže ze sestavy půjde úplně do jiný rubriky. Ale co je možná ještě dobrý říct, tak v Liverpoolu je 18-letý Vítězslav Jaroš, ale to je tak jakoby funny, že on je taky na Marocce, akorát s poraněným loktem, takže ona to pro něj paradoxně mohla být šance, když se zranil jak Adrian, tak Alisson, ale bohužel on se v přípravě taky zranil, takže je taky zraněný. A ještě i ten Kelleher je po zranění, se len vrací. Aha, no. To je jich ta trojka. Jo, takže to mají hodně zajímavý, no. Ale ten Adrian, to je prostě dlouhodobý hráč, který dlouhodobě působí v Premier League. Hodně dlouho byl i jednička u West Hamu. Tak. A určitě to není špatný brankář, já si myslím, že je to velice kvalitní brankář. A jediný,
co by mu možná mohlo dělat problémy, nebo respektive teďka se to ukázalo, je ta hra nohama. Ale mně to nebylo o tom, že on by jednu přihrávku zkazil, jo, tu gólovou, ale on tam měl víc takových nejistých rozehrávek, tuším, že dvakrát ušlo i do autu, takže s těma nohama má trošku problém, ale co se týče jako toho, aby chytal, tak v tom je skvělý, v tom je výborný. Jenom je obrovský rozdíl, jestli tam je on nebo Alisson při zakládání útoku. Je to fakt hodně znát, je to hodně znát a nemusíme tady řešit čistý konta a tak dále, to prostě Alisson nebo Adrián je kvalitní brankář, ale ta hra nohama tam fakt hodně pokulhává a oproti Alissonovi je to obrovský rozdíl. Adrián Premier League celkové 126 zápasů, 25 zápasů v základě, 35 čistých kont. Yes. Prostě fajn statistiky sezóny, tam. No. Od sezóny 18-19 neodohral v lige ani jeden zápas a dělal iba dvojku. Fabianskému. Tak, tak. Asi tak. Ale myslím si, že prostě asi tam tak nějak všechno řečeno. No. Ty čísla, oni ti toho zase tady v tom případě úplně moc neřeknou. No ale jakože 126 zápasů v Premier League to jsou kolko? 4 sezóny? 3,5? No. Jo, 3, 4. 3. To celkom fajn. 3, no. 3 a kousek. Tři sezóny. No, je to tak, no. A podle Mourinha by i Bčko Manchester City mohlo bojovat o titul v Premier League. Hele, ono to zní hrozně funny, ale kdyby jsme byli ve světě, kdy hrajou jenom základní sestavy a nemusíš točit tu sestavu, víš, nemusíš točit ten tým, tak bych řekl, že jo. No, pojďme na Bčko. Brankar by byl slabý. Bravo. Slabý. Jo, slabý, no. Pravá Cancelo. Brana. Cancelo. Top of the top, nechápu, jak mohli jít do City dělat dvojku, kámo, když on... Podle mě se to urobí možná no. I tak, že Volker možno vezme tu pozici Já jsem si to čtvrtého. Taky říkal, že to není... Počkej, kámo, Volker nemůže být pozici čtvrtého stopera. Ty vole, Volker, když jsem ho viděl hrát... Ale že bude alternovat jo, aj okay, na stopera. Tak to je asi jediný... Jo. Chápeš, že budou mít vlastně troch normálnych stoperov? A Volker bude kvázi čtvrtý a čím bude prenechávať miesto? Hej, kámo, ja si myslím, že Volker by klidne mohol hrať v základu toho stopera. Záleží, jak by na tom bol pozične, ale kámo, ja som z Volkera absolútne hotový. On nejakým spôsobom brání, ty vole, to je úplne neskutečný. No ale tak si presne myslím, že to bude. Akože Volker je kvázi aj pravý obranca, ale rátajú s ním ako k štvrtým, respektíve možno aj vyšším stoperom. Čo sa možno teraz ešte neprejaví, keď sa nerotuje. Ale v tom septembri, ak príde Liga majstrov a tak, verím tomu, že tak bude. Lebo proste oni čtvrtého stopera nemajú. Jo, ja tomu věřím. No. A inak proste dobrý, ale začíname tu sestavu proste tím, že Cancelo za mě no. Jeden z top 5 beků, pravých beků na světě. Pro mě Cancelo. Takže ideme. Cancelo je prvý bek, potom máme stoperov, tam máš vlastne Otamendiho a nikoho. A nikoho v podstate, lebo nemajú čtvrtého stopera, možno nejakého New Yorka. Ľavá obrana je vlastne Mendy. Ten je skvělej. A zároveň je tam i... jak se jmenuje? Angelino. Angelino. Takže jeden z nich by asi hrál stopera. Defenzivní záložník Fernandinho. Aha, už jsem viděl i horší defenzivní záložníky. Defenzivní záložník Fernandinho, střed záložník. Gündogan Foden. Alebo David Silva. Jak to myslíš? Podľa toho, kde dáme Bernarda. No, vlastne na krídlo, no. Dobre, tak Gundogan Foden. Pravé krídlo Mahrez. V útoku Jesus. Pravé krídlo Sané. To je akoby hodne víc než v pohode. To je ako kromne obrany, je to ligovej, nebo je to titulovej tým, kromne obrany. Mne sa tá záloha trochu nepáči, ten Gundogan. Fernandinho Foden. To se ti nepáčí? Nevím, ten Gündogan. Ty vole, dneska hrál Gündogan úplně top zápas. Proti Tottenhamu, fakt se mi líbil. A já bych s Gündoganem neměl absolutně žádný problém. Fernandinho je... Těžko najdeš lepšího defenzivního skoro záložníka tady v Premier League. To je tak Kante lepší akorát. Souhlasím. A Foden je vycházející hvězda, která už teď hraje skvěle, takže s touhle zálohou bych neměl nejmenší problém a velice okamžitě bych ji vyměnil za tu zálohu, kterou má United. Hned. Jo, tak jako to je, okamžitě bych ji vyměnil stejně tak za zálohu, kterou má Chelsea. Okamžitě. A stejně tak bych ji okamžitě... No, jestli i za... Ale jo,
asi i za zálohu Arsenálu, jo. A s tím Ceballosem no, už je právě proto jsem, to je jediný důvod, proč jsem zaváhal, kvůli tomu Ceballosovi, no. Každopádně to Bčko bylo celkom fajn, aj keď najdeme tam samozřejmě slabiny. No jistý, v obraně tam najdeme slabiny, no, ale... Otamendi a nikto. No, on sám o sobě Otamendi je slabina. Čiže, tak, bravo. Ten jo, ta defenzíva, ale prostě záloha a útok. What the fuck, jiný styl. Tak útok Sanem Mahrez a Jesus. To jo, no. A v United tam běhá James. Ale běhá, no, běhá, ale běhá rychle. S tím. Já volám Sané James. My ho nevoláme James, my voláme James. Proč James? No tak. Já se nám to páčí. OK. No a to je asi tak nějak. Takže klasika. No ne klasika, podle mě to je opodstatněný. Ale hej, ale víš, jako prostě Mourinho v telke nakladala tam aj Mountovi tam trošku na mozu. Ne, to nevím, co řekl. No prostě, že musí prostě makať viacej, alebo tak, že to nebude stačiť na Premier League a také nejaké veci. To som zastrehol, potom ho Lampard obraňoval na tlačovke. A ešte Mourinho, čo som zaregistroval, bolo niečo na Lukášova, že Harry Maguire bude musieť trochu brániť aj na tú ľavú stranu, alebo niečo také. Ono to nebolo veľmi publikované, ale videl som to asi jeden citát, ktorý to ako na to poukazoval, že niečo na ten štýl proste, že Maguire odohral veľmi dobrý zápas, blablabla, a nejak si tam ripol toho Šova a jeho defenzívnej hry. Aha, ok, tak to som vôbec nezaznamenal, no. Videl som to iba vážne na jednej alebo dvoch stránkach, čiže neviem pravosť, no ale bolo to citované aj všetko, tak no, si to tak bude, no. Okay. Čiže Mourinho mu bude zaujímavé. Jo, bude som sranda. Lepšího týpka v televizi nikdy nenajdeš. Prostě Mourinho je top of the top, no. A jsem rád, že ho konečně zase vidíme. Je to frajer. A jasné, ale tak lepší než... No. Dobře, určitě by bylo lepší, kdyby někde manažoval, ale lepší, když je v televizi, než když je někde doma a nevíme nic o něm. Jinak jsem o něm viděl i dokument teďka z Sky Sports, udělali dokument o Mourinhovi s ním. No, to není ani dokument, je to spíš takový povídání hodinový v jeho rodném městě, takže pokud jste to neviděli, tak se doporučuji se podívat. Stačí tam napsat Sky Sports full interview Mourinho nebo něco takového. Nevím přesně, jak se to teďka jmenuje, ale najdete to, je to starý, ani ne měsíc, to není starý. Takže určitě doporučuji se podívat, máte nějakých 50 minut přibližně. When Maguire is attracted to cover Luke Shaw and he has to learn that he has to do is a lot of times. Čiže akože musí za ňu zaskakovať alebo niečo také a bude to musieť urobiť veľakrát počas tejto sezóny. Že musí sa akože naučiť a zvyknúť na to, že bude to robiť ako častokrát počas tejto sezóny. Že vlastne ako keby zaskakovať za Lukášova. Ripl si, no. Takže také trochu ripnutie, no. Ale ripl tam je do toho Mounta, vravím, niečo tam bolo na neho. Že vlastne, že bude musieť... No jasný, možná po defenzívnej stránce. To už neviem ako, ale bolo to niečo na ten štýl. Fanoušci Newcastle United znovu protestovali proti majiteli Mikeu Ashleymu. Před zápasem s Arsenalem demonstrovali před stadionem, kde rozvinuli několik transparentů vyzývající k bojkotu Ashleyho. Řada z nich pak nešla ani na svá místa a tak na stadionu zůstala řada obvykle zaplněných míst prázdná. To je asi taková klasika, oni prostě furt si na ní stěžujou a teďka ten hlavní důvod je určitě, že prostě neprodloužil s Benítezem, nebo nedomluvil se na prodloužení s Benítezem. No, zabrali tam Bruce. A... Tak, to je teda, no jasný, no. Ale co tady k tomu asi říct, tohle je neustále se opakující. Jo, neustále opakující se problém. Bavíme se, OK, bavíme se tady o tom, že on... Dneska vlastně prehrali s Norvičom. A bavíme se i o tom, že on... S Norvičom. Prostě dresy Newcastle jsou jedny z nejdražších v Premier League. Vstupný se neustále zdražuje. A prostě oni mu vyčítají, že se snaží ždímat maximum financí z toho klubu a zároveň i z peněženek
těch fanoušků. Takže asi tak. Ale nějak bych to úplně extra nerozebíral asi. No a hlavně tam je škoda, že se cez leto dost řešil, že už ho mají koupit Arabi. A nakonec to nedopadlo. Nakonec to spadlo a tam se už řešilo, že se jde robiť úplně boli na internete, že nový projekt se jde robiť. Že prostě jde se budovat nové city a nevím čo všetko, nie? Až také to boli veci. Mourinho mal být manažérom a aj také išli aké tieto debaty. No a nakonec toho spadlo, no, ale už ten predaj sa rieši. A dneska už je to hrozně složitý, udělat druhý city, udělat druhou Chelsea, už je dneska extrémně složitý a je to hodně náročný momentálně už. Ale nový majitel určitě by tam akože prispel a Newcastle je dost taký pojem podľa mňa v tom Anglicku, to nie je len taký klub, vieš, prostě, že nejaký Newcastle má velký štadión, fanúšikovskú základňu, má nejakú minulosť. Ne, určite jo, určite jo. Ako tam by to, tam ako podľa mňa je na čom stávať, okej, okay, nebuduješ nové city. No jasne, že je na čom stávať. Tam by bolo na čom. Ako skôr vybuduješ niečo z Newcastle, ako neviem, z Brightonu. Okej, okay, dobře, no jasne, že jo. Vieš, proste, lebo tá základňa Newcastle je dosť veľká, proste Newcastle, ja aj registrujem z takých tých mojich detských čias, proste Newcastle, dresy Newcastle, registrujem Shearera, vieš, registrujem a tak proste, čiže tam ako je... No tak jasne, že jo, jasne, že jo, ale je, jenom chci říct, že je mnohem těžší momentálne vybudovať druhý city, než to bylo před několika lety. Ako určite, ale určite viem si predstaviť Newcastle hrať úplne... Tak to o tom není debat. To je samozřejmost. A úplně inde si viem predstaviť. Viem si predstaviť v Európskej lige. Jo, proč ne? S dobrýma posilama, proč ne? Se současným kádrem nemožný. Asi tak. Tak. A ani s manažerom. Jdeš dál? Sari. Dybala si možná nezahraje Ligu majstrov. Naša situácia je veľmi zložitá, dokonca až trápna, pretože budeme musieť nechať hráče veľkých kvalit mimo nominácie Ligu majstrov. Budú musieť vynechať do nominácie Ligy mistru až 6 hráčov, to síce nechápem, a Dybala bude dosť možno jeden z nich. Neviem. 25 hráčov, Gabika nám tu hodila vlastne aj kompletný soupisku Juventusu. A keď rátam si tých hráčov, tak máš troch brankárov, štvrtého nepotrebuješ. A ideš 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20. Tých hráčov som natal 27, ktorých nám dala vlastne Gabika. Z toho jeden hráč, ktorý už tam ani není, ne? Ten myslím, že tam ani není. To ani neviem. A i kdyby tam bol, tak absolútne nehraje. Druhý je Kedira, který taky úplně mimo kádr. K ničemu. No. Ale potom víš co? Tam je problém, otázka je, kolik mají odchovanců a kolik mají Italů. Já si myslím, že jo, nebo tak na manažeru to takhle vždycky bývá. Já si myslím, že to možná může být i tady. Že tam může být... No jako hej, tam nějakých 5 hráčů. 4 odchovanci a 4 z ligy. No tak z ligy to nebude problém. No jasný, to ne, ale tam odchovanci, Bonucciho, že kdo je tady odchovanec? Kialiniho. Ne, ten přišel z ACčka. Či není? Máš pravdu. OK. Rugani určitě. No jasné, no, a to je všechno. Možno s tím bude problém, že oni vlastně... Další tři. Budu muset tam hodit nějakých... Jasný, a další tři hráče budou mít takovou volní. Akože... No, že vlastně oni tam budou muset dát na soupisku hráčů, kterých by tam ani reálně nemuseli dát a mohli by hrát, ale budou jich muset dát na tu Ačkovou soupisku a tím pádem tam padne místo. Přesně tak, no. A tohle je za mě něco, na co bys... Tohle, nechat to dojít do takovéhle situace je totální ultrafail. Ty prostě musíš už při nákupech přemýšlet nad tím, ne ty vole, kdo je nejvíc sexy a kdo sedí do tvýho stylu, ale zároveň i nad takýma problémama. Protože když to řeknu úplně jednoduše, tak když hrajou manažera, tak prostě přemýšlet nad tímhle pravidlem. Ne v první sezóně, kdy to nemůžeš tolik ovlivnit, ale od té druhé, třetí sezóny už nad tímhle prostě přemýšlím, protože je to prostě důležitý. A ty, dejme tomu náhradní brankář,
z mýho pohledu to je jaký moje pravidlo. Náhradní brankář je, je minimálně hráč z ligy, ideálně odchovanec. Prosím tak, lebo už máš jedného hráča, ktorý tam aj tak stačí musí dva byť, na manažera. Brankárov na súpiske. No ale okej, ráta sa troch, ale proste musíš ich tam mať. Mm-hmm. Čiže je ideálne jedného hráča zabiť už týmto hráčom, nie? Súhlas. Keď tam musí byť, tak... No, takže no, takový fail. No a na druhú stranu, schytať by to mohol teoreticky Mandžukić. Dávalo by to smysl, no. Je tam Mandžukić? No. Ale to ďalší? Je tam Mandžukić, teoreticky Cuadrado, že ten dal 2 góly za 6 let. Ale je krídelník, vieš, a keď bude chce hrať nejaký ten svoj 4-3-3, tak strelí krídelníka. No ale tak podle mě Dybala je taky jakoby křídlo, nebo Dybala nebude, Dybala není čistý, takhle, Dybala je ideální podhrot, ale Dybala je mnohem víc křídlo než klasický útočník. No jo. To ano, ale víš, bereme se, že bude hrát Sarri 4-3-3 a někde se to bude dělat s Cuadrado, ve 4-3-3 potřeš někoho, kdo dává goly, že Cuadrado je druhý Lennon. No ty vole, hej, ako ja viem, za... ale proste... No dobře, ale za Cuadrado, jakýchkoliv okolností vždycky, úplně vždycky bych upřednostnil na pravém křídle Dybalu před Cuadradem. No to, ne, no to je jasný, ale my se bavíme tak o tom, jasné. Že ale, kdo, víš, kdo tam je, bude a on říkal, že tam nebude Dybala. V té soupisce na Ligu mistrů. No nebude. A já říkám, tak tam nedáme, no, tak tam nedej radši Cuadrada než Dybalu. No však ako to hej, no, to ale... Nevím. Ale můžu mu zavolat. Či to hrobí, vieš. Koukám tak na to teďka. Jeden stredný záložník by to mohl schytať. No tak kedy... Kedira je jasný, to nevím, Matuidi. Jako by zase kdo, no. Za mě spíš Emre. Matuidi, ho bych určitě nedával pryč, ten je dobrý. Ne. Ale tak. Keď si odrbe Kediru, vieš. Tak možno tam bude chcieť nechať čas. Otázka, no neviem, ako bude to zajímavý, ale na druhou stranu potom bude fail, že Dybalu neprodali. Lebo obranu si nechá celú, nechá si 4 stoperov, uh-huh. Okej, máš tam 5, ale nechá si 4. Hej, jo. Možno ten Demiral to schytá. Alebo odíde Rugani, možno natrvalo. Ale vlastně to jo, no, kvůli tomu, že je odchovanec. Vem si, že ten Keane měl být odchovanec, že jo? Taky ho prodali. No. Jak to? No Keane měl být odchovanec. Co by nesplnil? On by to nesplnil ještě. On Keane není odchovanec. Já mám taky pocit, že jo. Či je? Ty vole, když no, budeš je. Potřeba někdy ti poradí, jak se mě zeptej. Určitě. No ale vidíš... On měl rok dokonce smlouvy, na něj na výběr. No hej, ale... koho jiného tam pustí? No, Pjaniča nepustí. Rabiot bude hrať. Ramsey bude hrať. Ale ty kokso... No vážně tam... Ako Kedira, no jasný, tak Kediru jsme vyřadili předtím, že jo? Kedira jasný. Který ten, tam ale řekl nový. Logicky. To je nový, no, to, že je nový, vieš. Okej, dva je ľaví obrancové, dva je pravý. To je asi také logické, že tam budú. No, takhle, ja bych sa v tom asi úplne nepitoval, ale bude to hodne zajímavý a otázka, jestli tohle ešte nebude nakoniec znamenat odchod Dybaly. A myslím si, že tohle, kdyby sa vedelo dřív, tak Dybala skončí buď v United nebo v Tottenhamu. Kdyby sa tohle vedelo... Ale podľa mňa, ale podľa mňa on o tom... Nemohol o tom vedieť, ty vole. To musel vedieť. To sú len veci, ktoré podľa mňa vyšli na javo až teraz, keď to povedal. Ale nehovoril mi, že také veci... No viedí, ale ja si myslím, že na tým ani nepřemýšľal, že by sa nedostal do nominace. Víš, si myslím, že to by v životě nenapadlo, že se nedostal do nominace. A nebo kdyby měli už v plánu před... Hele, kámo, já už jsem viděl ve fotbale tolik úplných nesmyslů na těch nejvyšších pozicích, že by mě ani nepřekvapilo, kdyby to zjistili teďka. Že teď si uvědom... Hej, jakoby nedává myslíš, to žádný smysl, ale mě by to fakt nepřekvapilo. Protože z mýho pohledu, kdyby tohle věděli už dřív, tak ho prodej do Anglie. Nemůžeš si přece nechat Dybalu s takovým obrovským platem, s takovou obrovskou hodnotou, s takovou obrovskou značkou.
No podľa mňa, keby to Deep, nie, podľa mňa ide skôr, nie že by ho predali. No podľa mňa, tak, ale to je to ruku v ruce s tým. Tak by sám chcel odísť. Každopádne, ja si reálne myslím, že to nevedel ani Dybala, ani klub a prostě teďka na to někdo přišel. Že jo, ale vem si jaký věci se dějou dneska ve vrcholu fotbala. No byl by to ultra fail. Ako to je pravda, ale byl by to brutal fail možno aj zo strany Dybalu, možno zo strany jeho agenta. No jasný, ale jako mě ze strany toho hráče mě to absolutně nenapadlo. Víš? Či jako, jak se, kámo, seš Dybala, ty vole. Ne... No je to jako, je to, je... ale víš, kde pojde teraz Dybala? Kromě Itálie, těžko. Představit teraz? No právě, já bych se dovedl představit třeba v Bayernu, ale to okay, asi padá příchodem Coutinho, no. Si vím, Coutinho, to má přesně napadlo. No těžko, kde, no, Paříž. Ale ty vole, Paříž by byla hodně dobrá varianta, no, protože vím si, že on vlastně odešel by Neymar, Mbappé by se jenom přesunul doleva a Dybala by hrál zprava. To by mi dávalo velký smysl. Paříž by dávala jako největší smysl určitě. A stále tam je, že ak by šiel Paríž, možno by ešte získali toho Dembeleho a vlastne tak, za prachy no, tak, to by kúpili Dybalu. Vieš ak? Tak. Aby mali by vlastne útok Mbappé, jo, takhle Dybala, to myslíš, Dembele. Že by Cavani střídal, jo? No. Jo, ja si spíš myslím, že by, napríklad, že by spíš hral Cavani a ne Dembele, ale to už je jedno, to už je detail. Jako no. To je jedno, ale akože proste za prachy by kúpili Dybalu a tak. Ešte by tam plus bol Dembele akože scény, že by ukrojil. A vlastne PSG by malo... A ešte jednoho hráča. ...by mali Dybalu a Dembeleho. To je buď Umtityho nebo Semeda, tam si myslím, že nikto iný. Tak Umtityho asi... Jo, asi myslím skôr, si, že jo. Tak jak Umtity, tak jsme dobili v té šestici těch hráčů, tak proto mě napadl jeden z nich. No Rakitič, prostě starý, že jo, ten těch ničem. Malcolm, který vlastně padl. Jo. A hlavně už nepotřebuji středního záležníka, takže Rakitič podle mě jaký padl. Rakitič by nedával smysl, keď si může vybrat. A hlavně už tam přišli dva střední záležníci. Rakitič v 30-ročného hráča. No, právě, a nebyl by si Rakitiča, prostě má 31 roku. Jo, mladého. Semedo je skvělej, no. Prostě Semedo je jasný. Semedo je jasný. Tak, a další point, Manchester City se vyhnul zákazu registrace nových hráčů za porušení pravidel, zaplatí pouze pokutu v hodnotě 315 tisíc liber. Sakra, doufám, že budou moct koupit někoho příští rok, když zaplatí tolik. No, to je ono. Týždenný plat. Takže prostě ve zkraceně dostali nějakou směšnou pokutu, no. Další věc, co tu máme. Musíme to trošku zrychlit, kámo, že jsme na 13. stránce, už jedeme hodinu. Bez prdele. Takže tam... No, jedeme hodinu, 58 minut, takže... A jsme na 13. stránce. Tak pojď. Mm-hmm. No, to je výborná, no, ty vole. Taká tvoje, vole. To je dobrá téma. Obránce. Obránce Rami skončil kvůli lžím v Marseille. Francouzský majster světa Adel Rami dostal v Olympique Marseille vyhadzou. 33-ročný obránce s proligovým týmem dlhšiu dobu netrénoval, údajne kvůli zraneniu, ale místo toho se zúčastnil dobrodružnej televíznej súťaže Pevsos Boyard. Rami na sebe nepostihl pozornosť v červnu, to je jún, červen jún. V júni rozchodom s herečkou Pamelou Andersonou. On má za manželku Pamelu Anderson. Ale jo, četl jsem to už někde. Jo. To vážně? No, třeba 30 let. To byla starší, ale proti němu o dost. Která ho obvinila z domácího násilia a neverí. V té době už klubu netrénoval, což odůvodil zdravotními problémy. Jenže 29. júna byl v televízii odvysielan díl Pevnosti a Rami v ňom svádil súboj v bahne. Klub dnes jeho koniec potvrdil. Miel sa už dříve zamyslieť nad svými povinnostami hráča a zejména jeho mistra sveta.
Uvidel nedávno šéf klubu Jacques Funny, no, funny, že prostě asi na jednu stranu on prostě dokázal všechno, co chtěl a už ho to možná ani nebaví. Víš, jako mistr světa, už si myslíš, že jsi mistr světa, což vlastně on je. Ale je to funny prostě, no, myslím si, že ty vole čekáš na, na hráče, že jako potřebuješ stopera, víš co. A najednou ty vole tam někde vlastně vole nějaký televizní reality show, víš co, nějaký pevnosti Bojard vole tam běhá, vole. Jo, já vím, to je s takovým tím z Liliputem, ne, co tam má ten klíč. Ty pičo, já to znám, jasně, že to znám. Ty vole, no, jako prdel, no. Nevím, co tady na to mám říct, víš co, jako, to je to prostě jaký bizár, no. Taký bizárek. Ale jo? Partner je Adel Rami, 2 roky spolu boli s Pamelou Anderson. Mhm, 52 rokov, no, Pamela. No, takhle nabrknul babču, ty vole. A Adel má koľko, 33? No. Koľko to je ose? No, dosť. 19, no. To je on. Mohla byť jeho mama. To je ako 100%, nie. A zároveň tady mám i další hráče, který kluby nejakým způsobem za nejaký prohřešky propustili. Ať už to je Mutu, který ho vyhodili z Chelsea kvůli drogám. Anelku vyhodili přesně v den jeho 35. narozenin ve West Bromu. Ty vole, to je za antisemický, ty vole, gesto. Ty kokot. Pane bože. No, toho vyhodili za hádku s manažerem a spoluhráčem, ty vole. No a potom ještě Schalke propustil Boatenga. Klasik. Akorát si nepíše, jakýho Boatenga, ale asi Kevina Prince, ne? No. Aha, ne, Prince. No a to bylo kvůli špatným výkonům teda, takže tam už to jako dává smysl, no. Napadně máš ještě... Jo, vidíš, dostane, jo, jo, přesně tak. Do tu kopačku. Toho fanoušika. Ty vole. Zasloužená, ale. Tu byla jedna kopačka do hlavy, ty vole. Ne, vraj, frajer. To hej, ale ty vole, jedna. Uncle Pat. To jo, no, jako by se ne, ale tak proč ne, víc. A Pamela Anderson. Je to show dostala. Na druhou stranu. No, hej. Teď asi přeskočím pár tém, protože to fakt potřebujeme stihnout. Zápas bez diváků je fotbalový pohřeb, prohrásil trenér Trpišovský. No, ve zkratce prostě hrálo se Slavia Liberec, se hrálo bez diváků a já s ním souhlasím, prostě nemůže hrát fotbal bez diváků, tyhle, to je úplný nesmysl. Na druhou stranu to chápu, protože to, co slavistický fanoušci dokážou udělat, skvělou atmosféru. Já jsem málo kde v Evropě viděl takovou atmosféru jako právě na Slavii, ale na druhou stranu se mezi nima najdou i úplní kreténi, jo, takže asi to je jako všude a vy pokud to posloucháte a chodíte třeba do kotle a jste slušný a děláte tam atmosféru, jasný bordel, prostě dělá každý, ale některé ty věci jsou fakt mimo, aby se házely věci na... To bylo v těch evropských pohárech, kdy se házely věci na plochu, já už jsem říkal, že prostě tohle nikdo normálně nemůže udělat. Teďka se házely snad dělobuchy někam, nebo pyrotechnika do hostujícího sektoru, prostě jakoby, jaký má tohle smysl, prostě to udělá jenom nějaký úplně totální bezmozek, no. Takže asi tak. Pojď dál. Lampardová hororová premiéra, Chelsea utrpela United historický debakel. Chelsea vlastne prehrala v prvom kole 4-0, to asi viete, dneska hrajú s Leicesterom. Vlastne Lampard prehral už vlastne druhý zápas, lebo prehrali aj s tým Liverpoolom, tom superpohári, čo sme kecali na začiatku. No a ide o historickú prehru. Jo, mňa tam nejaký... Máme tu aj ďalej niečo ešte. Ten zápas 4-0? Ja som ten zápas nevidel, pracoval som, nečakane. Kámo, to... No, nejaké highlighty som videl samozrejme a tak, dve absolutne, akoby to ne, že United neměli vyhrát tolik, ale United vôbec neměli vyhrát.
Jo, já jsem to říkal i v rozebránu, prostě Hmm. neskutečná smůla ze strany Chelsea. Na druhou stranu prostě lekce z produktivity, no. Prostě má... Asi tak, no. To máš to Aha. isté ako dneska zápas City Tottenham. Ako OK skončilo to X-kou. Jo, to mělo 2-2, skončit ale prostě povedzme si 5-0 tohle, úprimne, no. to čo robilo City s Tottenhamom, to bolo neskutočné. Souhlas, no. Ty kaksa. To bolo Jo, já brutál. bych se ani nedivil, Ja už no. som len čakal, kedy dá Tottenham Ani tretí, bych ako se naschvál. nedivil. A jinak tady máme i nejhorší No, aha. porážky Chelsea v historii Premier League. Tak, mají tady na City prohráli Celkovo z Premier 6-0, League, no. což bylo tak. Tak potom No, to bylo minulého Watford roku, no, to bylo hned 4-1, nevím, Liverpool minulou sezónu, 5-1, pardon. Sunderland 4-1, ale to bylo ještě v roce 99. Middlesbrough 3-0, United 3-0, Liverpool 4-1 a West Brom 3-0. A tady je nutno podotknout, že to byl rok 2015 ten West Brom, jo, 3-0. Čiže keď si vezmeme rozdiel 4 góly, tak vlastne iba City im dal rozdiel 6. Liverpool v roku 1996 im No dal prostě v rozdiel 4 posledních a inak 20 ten rozdiel o letech je 4 už ani nie to je. druhá nejhorší porážka pro Chelsea v Premier League. To bylo krásné Na doplnění. vonkajšom ihrisku. No. Tak. Jak se... Asi nie je dobrá premiéra pre Lamparda, no. Zhodneme sa. Nech bol výkon, aký bol, Máš proste pravdu, história sa podiela na to, že ale já Lampard bych prehral na prvý tohle zápas nekoukal. 4-0. Historie se na to podívá, ale... No proste vieš, o 5 rokov Jo, pozrieme si ale... Lamparda, hej. Prvý zápas, boom, Ne, prehral souhlasím, já 4-0, s tímhle koniec. absolutně Ani souhlasím, si pokud se nespomenie na to, Lampardovi že tam nakonec dali nebude tú dařit. tyčku a Ale já hneď si dal. myslím, že tenhle výkon na něm by se mělo stavět, přestože se prohrálo, tak je tam spoustu věcí, na kterých by se mělo postavit a... Možno aj keď sa mu bude dariť, tak práve sa bude hovoriť o tej Přesně. prehre ako tak, že pozrite na to, Přesně, prvý zápas přesně, přesně. dostal štvorku a potom pozrite, aké výsledky dostal. Je to možný. Možno aj tak, v takom slova zmysle sa na to bude spomínať. Každopádne nikdy sa To nebude ne. riešiť už, či dal To ne, Abraham no. tyčku Tak alebo pojď nedal dál. tyčku. Asi tak. Wesley Snyder sa rozhodol Jo no, ukončiť kariéru. desetiletá Tiež sága, ty človek, vole. ktorý bol stále spájaný s Manchester United. Co? Ešte aj teraz. Pretože som skončil s futbalom, chcel som nájsť nejaké hezké miesto, kde bych mohol o své spomínky A podeliť ostatními. kde se o ně bude dělit z Neviem, či Manchesteru? nič také tu asi nie je. Povedme si Si iba, viděl v kde hral Manchester v muzeum. Ajaxe, Galatasaray. Asi. Hral v Ajaxe, v Reale, Interi, Galatasaray. V Nice, tam hral strašne málo, to si pamätám, to ani Tam nepochopil som to asi spíš nikdy. bych A na se konci podíval na vlastne hral v ty, jako Al-Kharafa, největší kluby. myslím Vlastně Katar. Ajax, Inter, Real, to ostatní už bylo jenom takový, že dobrý v Galatasaray hrál dlouho, ale měl tam i dobrý čísla. Prostě 45 gólů, 44 asistencí, ale tak. Ten Inter byl jeho Ale to už bol vrchol, i když koniec kariéry, vieš. statisticky Už to bolo potom úplně tak Interi, no. Pre nevypadá, že Inter třeba bol v asi vrchol. Galatasaray měl lepší čísla, v Realu měl lepší čísla, ale v Interu zažil vrchol svojí kariéry, no. A vyhrál tam prakticky znovu všechno, prostě tam vyhrál, no. Vyhrál tam všechno. Treble, no. A vlastně tady, co je ještě zajímavý, Treble, proste tak treble. byl čtvrtý v 2010 ve A zlatý tá míč, zlatá jo. lopta, vieš. No to sa doteraz hovorí, že to mal vyhrať. Ťažko povedať. Ako OK bol Ne, víťaz já si treble. myslím, že ne. Já si myslím, že ne, že to byl taký ten Ale hype, že či to všichni byli naštvaní, individuálne že to vyhrává fyzikami Ronaldo Messi, stačilo ale v tu na... dobu oni byli úplně jinde, ale úplně jinde, víš, to bylo. Ja si to tiež myslím, no. Že tam oni to pozerali na tie klubové úspechy Tak, asi. tak, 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 A tak. Já si tak to a... pamatuju, ale No. to, on měl velmi dobrou sezónu, ale nebylo to určitě tak, že by to stálo všechno na něm, to v žádném případě ne. A 90 vlastne boli aj vo finále majstrovstiev sveta. V Jo, Holandskom. no jestli, Však. no. Hej, boli. Čiže aj toto mu trochu závažilo.
Co tam pak máme? Nějaký ty témata tady teďka přeskočím a dojdu až na... Až na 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 na... Tyvo, počkej chvilku, teďka tady mám hrozně takových spekulativních témat. Ježišmarja. Jo, Mangala natrvalo opustí Manchester City a bude hrát ve Valencii. Je to stránka 25, kdybys to hledal. Sjel jsem fakt dost dolů, protože tam bylo spoustu takových těch spekulativních témat, tak ty jsem přeskočil. Odchází teda za 10 milionů eur na 2 roky. A... Přeskočil si aj Ben Yedera, to si mohl nechat. Aha, tak to potom se k tomu vrátíme, potom Mangalovi. A asi tady taky nic moc úplně extra důležitýho. Mangala prostě v City nehrál, on byl stoper číslo 5. Já už jsem nechápal, proč minulého roku neodišel. No, to taky nevím. To jsem nepochopil. Nevím, no. On prostě ostal v týme, já jsem to nikdy nepochopil, proč ostal v minulého roku. To mi vůbec nedávalo. Ještě když tam byl vlastně Kompány, že jo, navíc. No, to jako vůbec to... jsem nechápal, proč tam vůbec ostával, ale jako, ok. Pamätám si okolo neho, keď prestupoval už ešte v Porte, keď bol neskutočný hype. Proste brutál, proste Mangala, všade bol Mangala. Z United spomínali stále Mangalu, no. Že proste má ísť do United, klasika. No, tam taky chtie všechny. Ale že by sa nejak presadil na tých ostrovoch, asi nie. Jak asi, když byl úplne v prdeli, tyba. No. Tam ako... Tak stále poviem asi nie, ale chápeš, akože nepresadil sa. A to stál koľko? 50 minút? No, 45. Ty kaks. Takže to je extrémně hodně, že jo? Prostě 80 za Maguire je ještě málo. A tak v porovnání s ním jo, že jo? Ještě když si vezmeš inflaci. Když si vezmeš, že to byl rok 2014. Hmm. Chápeš, on tam prestupoval před 5 rokmi za skoro 50 mega. To je riadný úlet. Před 5 rokmi 50 mega. No jasný, no. Tak to vím si, že to bylo tak dneska, kdyby bylo 45 mega, tak to máš dneska prostě, nevím, 130, že jo. Nebo i víc možná. 2014. Kto prestupoval v roku 2014? No. Nejaký Bale možno vtedy prestupoval za 80? No, přibližně. Za 100? No to Bale, no. Ok, ale to bol Bale. No. No, no, tak ten měl mě úplně životní sezónu ještě v Premier League, že on šel třeba v pozici jako Ronaldo. No, asi tak. Čiže to je riadna pálka, ty kokso. Sport a hráč. No. Nie moc podarený nákup. To ráno. Hele, můžeš tam hodit toho Yedera, jestli to tam máš nějak zpětně. Já to tam teďka nemusím úplně hledat. Monaco zase, to iba o stránku vyše. Aha. Len pro listu vyše. Monaco zo Sevilly kúpilo Ben Yedera, opačným smerom ide López. Čiže Ben Yedera sa vracia do Francúzska a tu sú nejaké štatistiky, ktoré mal veľmi dobre, dal 62 ligových gólov za 40 mega. Ale mňa skôr napadlo to, že v minulom rozkecane sme riešili vlastne budúcnosť Falka, ktorá sa vlastne možno týmto príchodom aj vyriešila. Že by měl teda odejít asi. No. Dává to smysl, no, tak on v momentě, kdy si vyjádřil, že chce někam odejít a teďka přišel ten Yeder. Ako OK, odišel Ronny López, ale to je ale krydělník, treba povedať. A přišel klasická deviatka. Tak klasická deviatka. Tak oni spolu nemůžou prostě hrát, Yeder, ono máš rozdíl, když máš týmu dva útočníky a dvě klasické devítky. On je prostě doklepal. To je to stejně, co Falcao. Takže to je jako přímá náhrada za něj, takže pravděpodobně... Čakám, že Falka odjde. Taky si myslím, no. Inak to nedáva zmysel. Na čo by prišiel Ben Yedder a nechali by si Falka dvoch rovnakých hráčov, proste dvoch doklepávačov v opt? Jo, určite, určite. Ja si myslím, že tady je to asi hotovo, že Falka určite půjde inam. Nedáva smysl, aby tam nejakým spôsobem zústával, no. Bude to Južná Amerika? Možná. Kdo ví, tak on se řešil Galatasaray s Falkaem, že jo. To vážně? Byla, no. Asi. Já bych ho rád viděl právě někde v Jižní Americe. Zvlášť, keď jsme minule vlastně pozerali ty statistiky a že on byl vlastně nejlepší střelcem Monaka. Druhý byl Tielemans s 5 gólmi, který odhrál pol sezóny. A byl 6. nejlepší střelec z celé ligy v nejhorší sezóně Monaka. Čiže jako má na to. Jo, určitě na to má, to je jasný. No ale kde,
Ty kokso, do Atletika Madrid sa vrátil. Ja si myslím, že už pôjde mimo Európu. No ja si tiež myslím, potom tak som povedal. Další téma, co to máme, tak Brescia to znovu skúší s Balotelem. Ale... Ja sa čudujem, že ešte niekto toho... Hele, ja sa hlavne, nebo takhle, ja sa spíš reálne divím, proč ho Marseille nepodepsala. Však on má 15 zápasov, 8 gólu tam. On to mal, myslím, zase nejaké problémy. Mne sa dá, že áno. To je blázen. Že to nebolo kvôli futbal, to nebolo kvôli futbalovým týmto. Myslíš, že ne? Ja som práve nezachytil žiadny ten problém, takže práve proto... Právě proto mě to přijde tak divný. Nebo víš, divil jsem se tomu, že jsem to nechápal. Ale... Ako musím se na to pozrieť rychlo, ale já jsem, myslím, že tam bylo něco lepší důvodnění. Hele, uvidíš, když to prostě najdeš, tak to najdeš a já zatím přejdu plynule na další téma. Máme tady už pár posledních zpráv a jsou to nějaké takové zajímavosti a krátké zprávy z uplynulého týdne. S tím, že Gary Neville věří, že Manchester United získá titul dříve, než si svůj první zajistí Liverpool. Jo, takže jako momentálně to ze strany United absolutně nereálný, že by nějaký pomyšlení, že by United jako měli teďka vyhrát titul. To je asi momentálně úplně mimo. Na druhou stranu s tím, jako má Liverpool smůlu, ohledně toho titulu, tak nechci říct, že bych se tomu nedivil, protože momentálně má Liverpool mnohem blíž k titulu než United, ale zas tak úplně extrémní šok by to možná nebyl, ale ono je to o tom, že Liverpool jednou zlomí to prokletí a pak už tu ligu bude jako vyhrávat nějak víckrát. A je to jenom o tom, aby jednou zlomili to prokletí. Otázka, jestli to dokážou dřív než United. No otázka je, že keď toho prokletie nezlomia, či budú ostávať. Práve, to je ono, že jo. Pretože na financie tam úplne neudrží, na rozdiel od United. OK, vyhrali Ligu majstrov, OK, povie si, čo je viac, ale... A potrebuješ vyhrávať pravidelne, že jo. To není o tom, že vyhraješ jednou a máš Ligu mistrů. Ale ide aj o tú Ligu. Možno niektorým hráčom možno viac o Ligu, ako Ligu majstrov. To si nemyslím. Víš, akože proste tvoje... Nic nechceš vyhrať. Ako nie, ale keď si vezmeš. Pre niektoré kluby je často priorita liga. Pro tie Angličany si myslím, že jo, no. Proste. Je to tak proste. Neviem prečo, ale je to tak. Tá liga proste. Premier League má nejakú vysokú cenu. Nehovorím, ak vyhrá Liverpool 5 krát po sebe Ligu majstrov a nevyhrajú neraz ligu, tak verím, že tú hráču tam proste udržia, hej. Ale potrebovali by aj tú ligu. Ne, určite jo. A tam jo. A nečakám popravde osobne, že Liverpool proste urobí niečo také, ako urobil Real, alebo tak. Vieš, že teraz budú vyhrávať Ligu majstrov každý rok, alebo už vyhrávať toho to roku. To sa ak nemyslím, no. Veci. Čiže... Musia tú Ligu vyhrať, lebo majú tam hráčov dosť žiadaných, si myslím, dosť dobrých. Van Dijk, Salah, Firmino. Mané. Alisson. Firmino a oni... Krajní beci, oni tam prakticky kromě zálohy, to je úplně extra top, že jo. Ako krajní beci, možno ten Arnold je taký, že OK, že by ten turistický mohl stať. Robertson asi taky. Je to Brit. Ale už je kúpený, vieš. Ale jo, jako on je kúpený, ale je spíš vybudovaný. Ako hej, ale... Ale na druhej strane už aj u tých Angličanov, vieš. Proste, čo keď pôjdeš štýlom Sterlinga? Hej, že ako aj tí Angličania, no niekedy sme hovorili, že tí odchovanci, že budú ostávať a tak, ale na druhú stranu, keď vidíš, že proste, čo sa hraje v inom klube v Anglicku, tak ani oni už nie sú takí úplne istí, hej. Ashley, povedzme si, no jasný, jasný, no, takže bude to zajímavý, koho drží oni potřebu, ale takhle, v momente, kdy minulý rok vyhrá Ligu mistrů, tak sa teďka nemají proste čeho bát, na druhú stranu môže být trošku problém, že vôbec letos neposílili. A tahle sezóna, ale absolutně. Pokud by se nepovedla, tak by to mohlo začít být problém. Pokud tahle sezóna se povede, zase skončí prostě plus minus okolo toho prvního místa. Pokud zkrátka budou bojovat o titul až do konce, i kdyby ho nevyhráli, tak bude všechno v pohodě. Ale pokud... Ale už začnu špekulaci. No to je možný, no.
ak nebude úspešný Liverpool, minimálne začnú nejaké tie špekulácie a to tiež nebude dobrú atmosféru. To je pravda, no. Proste Maného ešte pred finále Ligy majstrov spájali z Realu Madrid. Pred finále Ligy majstrov ho spájali z Realu Madrid. A už sa na to reálne novinári pýtali, že ako vníma prestup do Realu Madrid a takéto veci. To je skvělý, no, tyjo. Vieš, čiže ono, že ani to nebude robiť dobre. A proste prvý hráč, ktorý bude hneď, proste Van Dijk, prvý. Proste Ramos má 32 rokov, prvá menočka napadne, proste ideme po Van Dijkovi, potrebujeme top stopera, no, lebo jasný, Ramos tam končí, alebo neviem čo. A začne to, čiže Liverpool síce má veľmi dobrý káder, ale musí vyhrávať trofeje, lebo sa im to môže rozpadnúť. Jo, souhlasím, no. Hele, dáme tam asi tady poslední dvě témata, ne? A otázky tentokrát, já jsem je tam zapomněl napsat, tyba, takže žádné otázky nejsou. Aha. Máme hodinu 20 zatím. No, to je v pohodě. Co je v pohodě? Čítám témy. Že no, však to, v Mexiku sochu. To je, že ty, ale on tam má, že ty vole, on má ze 105 gólů, má 190 zápasů, 105 gólů. A je nejlepší střelec v historii mexického klubu Tigers, ty vole. Tak to je krutý. To byla moja oblíbená útočná dvojica francouzské reprezentace. Žirut, ne? Keď som videl, že začína Žirut, keď začína Žirut, jo. A v 60. minúte ho stredal Žiňak. A Lacazette doma, ne? Před tou televizí. A Lacazette s Marcelom doma pri televizí. Aj no, to ma stále rozosmialo. Žiňak je proste srdcovka. No a už tady asi nejak extra nic moc zajímavého není. Ja som si to tady projížděl a ty už sú jenom spíš nejaký spekulace. To úplne tady do toho chodit nechci, no. Takže, jestli ešte máš nieco na srdci, tak môžeš. Inak bych to ukončil. Tu sú také krátke správy, to už nič asi. Vlastne sme preskočili iba toho. Jo, tak tým bych to ukončil. Griliša. No. Mhm, yes, yes, yes. A Jackom Grilišom to ukončíme. Poď ty. Tak, ideš ty. Tak si strihnem. Ja som išiel Žiňaka. Tři, teď, dobre. Nůžky. Raz, dva, tri, teď. No takže som vyhrál. Papier. Takže jdeš. Kámo, jak môžeš prohrát, když ja som řekl první. Ale tam není žádná odozva. Spätná. To kecáš. Je tam nejaký posun. Neviem, proste mal som vypravený papier, vidieš v hlave a už ak si to povedal, tak som... Ty si mal kvôli, tak sme... vieš ty vole. Kámo, z tiehle veci by si měli dělat roční highlighty, ty vole. Z takovýchto věcí. Tam občas máme takéto perly, no. Myslíš? No, na konci roku se stříhat. A na konci to zostříhat. Někoho, kdo si poslechne, no, tak... 65 hodin záznamu. Rozkecáno. No, ale většinou to nekonce. Jo, to jo, no, to jo, no. My ty robíme, víš. Tím klokanem to bylo dobré těž. Bude nebojde. No, pojď už toho Grealishe, bo. 11 večer zase. A Aston Villa padla na puky Tottenhamu. Mimochodom padla aj dnes. A nesladným spôsobom sa do histórie Premier League zapísal záložník Jack Grealish. Ten odchádzal z trávniku ako poražený už po 19. v rade, vlastne už po 20. v rade. Pretože dneska Aston Villa prehrala s Bournemouthom prehrala, čiže vlastne Jack Grealish prehral 20 zápasov v Premier League v rade. Jeho séria začala v záveru sezóny 14-15, v nasledujúcom ročníku pak nastúpil 16 krát a viac neuhrali ani jeden bod. Jack Grealish, kapitán, líder, legenda a práve ním ukončujeme dnešní rozkecáno. Ale inak je to dobrý futbalista, treba povedať. No. Jo, to jo, ale je to funny. Ktorý určite po konci tejto sezóny prestúpi za Aston Villa preč. Asi sa zhodneme. Neprestúpi? Prestúpi určite. Myslíš? Ja si myslím, že bude chtiť udržať rekord. Že zůstane radši.
Neostane, lebo Aston Villa vypadne. No, uvidíme, ale dobré, dobré. Ale dneska už všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete. A vidíme kdyby se. Jsme išli kdyby jsme išli všetko, tak to dáme na 3 hodiny. Ty kokos, no, třeba na 4, no. Ale, no, jasný, no. Do příště, ty te. Ale bylo to fajn. Jo, bylo to super, bylo to super, bylo to, myslím, že mnohem záživnější. Máme trošku lepší představu, jak to upravit do příště. Aby tam bylo méně stránek a bylo to efektivnější, ale myslím si, že super. Gabča, a.k.a. fotbalový šéf. Adil Rami chodí s Pamelou Anderson. A co s tím? No už aj to už vieme. Jo, no. Bolo to fakt detailné. Bolo to velice detailné. No, ukončujeme to. Pa, kluci a holky. Ahoj. Ahoj.